Berou celkem dobře sandáti, tak jsme se rozhodli s Pavlem vyrazit na ně a uvidíme, zda to bude dobře fungovat. No a já, protože jsem trošku soutěživej, tak jsem se rozhodl, že dneska si uděláme mezi mnou a Ondrou takový sranda závod. Ondra už rok si vylíbá sám čeburaškový hlavy, který jsou vám k dispozici u nás na kempu. A já chytám na klasické jigové hlavy, takže uděláme závod čeburaška versus jigovka a uvidíme, která z metod bude účinnější. Hrnem na ně. Na dnešní den nám hlásili na norské předpovědi, že má být absolutní bezvětří do 12 hodin, proto jsme se rozhodli, že na ty ryby s Ondrou pojedeme dneska. A je vítr, že bych ho typoval tak na 7-8 metrů za sekundu. No bude to boj? Obrovským problémem v tuhle chvíli je to, že nejde zakotvit loď samozřejmě. Protože ten vítr už je tak silný a ta loď je tak těžká, že prostě nejsem schopen, teďka už jsem ve skalách kotvou, tak držím, ale ve chvíli, kdybych chtěl být dál od těch skal, abych mohl prohazovat to lovné místo, tak mě ta kotva neudrží, protože je na písku, na sedimentu a jede pod ně jak saně a my jsme za chvíličku ve skalách. Dalším problémem je samozřejmě to, že nám svítí sluníčko od skal, takže nemůžeme být na zádi lodi ani, musíme chytat botem větru, takže nám to dělá pytle na šňůrách. No to nejhorší, co mohlo přijít, to přišlo teda, no. Ale to se vylepší. Jo, bude foukat desítka. No ale to se zvednul teď vítr ještě víc. Přesně tak, fouká ještě víc, než když jsme ráno vyjížděli, tak byl ještě relativní klid a no na první nához mě jeden vyškolil, který jsem netrefil a teď dva nic náhozy. Nedám. Já neměl ještě drb, Ondráš. No jo, ty a jsi je pryč. Škoda. Znovu a lépe. Samozřejmě pravidlem u nás vždycky je, že se počítá ryba, až která je v lodi. To, že je u lodí, že ji uvidíte a podobně, není to, že jste ji chytli. Takže když vám spadne i přímo u lodě, bohužel ryba se nepočítá. Ondra Lišák, ten má tu nejlepší pozici, kterou mohl mít, protože to háže aspoň na špičku. Zatímco já se jí trápím podél skal s bočním větrem. No to jsem zase dopad. No je pravda, že ten vítr zapříčinil špatně zakotvili. A špatně se háže, no. No bokem k větru ještě máme teda ty těžké hlavy, takže ty nám tu šňůru dorovnají. Kdyby jsme chytili s nějakýma desítkama, 15-gramovýma hlavama, tak nemáme vůbec šanci v tomhle větru chytat. To by jsme prodrbali strašných záběrů, kdyby nějaký přišli. Tohle je špatně, všechno špatně. Zkusím, co jsme ještě teďka neskoušeli poslední dobou. Zkusím nástrahu tahat po skále nahoru a ne ji nechat padat ze skály dolů. Samozřejmě při téhle metodě vám hrozí, že toho strašně moc utrhnete, ale závody jsou závody, že? Vlastně o co hrajeme, Lahvínka čeká Daniela. Vždycky, no. Platí? OK. Tak a teď je v podstatě jedno, bude večírek. Tady bylo evidentní, že tady mám stromy na dně, takže další problém v tom, abych se pořádně zakotvil, že nemůžu samozřejmě tu kotvu pustit do těch stromů, tak jsem chviličku počkal. Tohle už jsou stromy, které já vlastně lízám jenom bokem slenaru, už nejsou vykreslený červeně,
Takže jsem věděl, že tady už tu kotvu můžu spustit a ta kotva mi nezůstane na věky věku v těch stromech viset. No a teď musíme čekat tak dlouho, až na té kotvě, ta kotva se sama odvíjí teďka, jak nás ten vítr táhne. Musíme dát dlouhatánskou vůli, aby ta kotva šla do dlouhého úhlu. A pak záretujeme a uvidíme, jestli se udržíme nebo ne. Bohužel ten vítr je tak silný a ta loď je tak těžká, že je to velký problém. Tady se nám krásně zvedají sandáti. 1, 2, 3 tady vidím. Jeden je modrej, to je znamená, tady máme šance, jsme se kousli. Krásně dva červený. Jestli jsme se kousli, jak jsme se kousli o nějakou halus a je to v rýci. A zase mám 100 euro na dně ebra. Jaký máme úhel, Ondro? Akorát. A nedošlo nám náhodou lano? Ne. Půlka. Tak za ní ještě škubní. Už jede, jo? Jede. Dobrá. No, zkus to a uvidíme. Takže záretovávám kotvu a uvidíme, jestli nás kotva udrží. Pozice by byla jakž tak, že tomhle se dá na tu špičku té skály chytat. Ondra tady úspěšně chytá na velký zelený kopita od ganky a já tam mám twistra, jako v předešlé dny. Uvidíme, komu. On má ještě tu čeburoškou hlavu. Ondra, ukaži. Takže takhle to vypadá. Já už mám teda pěkně odřený florec. To já taky. Tak, jdeme na to. Tyva, to je bočák. Aj! Pěkný drbanec. Strakošu, ty zo prodrbal, taková rána do prutu. Dělá to strašný pítle na šňůře, to je veliký problém. Tomu, aby ten zásek opravdu seděl, tak je potřeba, aby ta šňůra byla přímo k tomu prutu naplá. Nebyl tam žádný oblouk jako teď, protože oni vlastně potáhne za ten oblouček a není tam absolutní hnedka kontakt s špičkou toho prutu a s následným zásekem, že jo. A zase jsou hodně ukraje ty ryby, tak už neberou. Když budou na nějakých 6 metrech, jak to spadne dolů pod tu skalu, tak už není záběr. Všecko to je v podstatě 3-4 metry od břehu, kde už je hloubka kolem nějakých 6-7 metrů. Ježíš, to jsou pítle, Ondráš. Všechno aj vzadu. To je počasí. To je pech, to není možný. Fouká a ještě se tě sandátům vůbec nechce. Bude muset těch špiček projet víc. A najít, kde bude nějaký větší hejno. Protože tady musím jedno vyžvejknout, to není jednoho možný. Tady musíš vyžvejknout, to já tě znám, no, to je jasný. No. Jdu doprava. Jdu doprava. Zase tam klepnu. Klepanec se nepočítá. Ale že ani vokoun, viď? Já na tuhle gumu jsem ještě nechytil vokoun, na tuhle větší. Já tady na tohle. Vystříka, jo? Teda. Kde pak, kámo? Tam vidět nějaká ryba? Jo. Tady jsou krásní dva sandáti ve sloupci. Možná to je i příčinou, proč nám neberou. Že by vyjeli ze skal? Že by vyjeli ze skal. Zase ne? Taková šleha, já ho nemám. Do prčic. Jo, nervy, jo, nervy, to jsou... Plně šlehal do prstů, blbec. Ceně jsem ho nezasek. To není normální, toto. A ty vyjdeš už...
3-2 na záběry. Ne. To by jedna ryba spadla a měl dva záběry. A respektive prohráváš, protože už prohráváš 3-0 s rybama. S jakýma? Tak tady jsi nevytáhl, když zabrali. Já takhle, aha, tak výborně. Hele, já ještě žádnýho aspoň netáhl, ty si ho táhl k lodi a prd. To je vítr. Ale dole pod tou skalou už není záběr. Ne, všechno jenom tam bylo. Tak ono, zase z druhé stránky pro toho Candáta, to je jenom dobře. Když vám zabere ve 12 metrech, tak hromada těch Candátů a větší hloubce, třeba i ve 20, v 25 metrech, tak hromada těch Candátů to nepřežije, protože změnou toho vodního sloupce, jak vy ho taháte z té hloubky nahoru, tak se mu vyvrhne. Už? Jo, pája vede. No ještě není to tu, lodi. To tu nikdy ještě nebylo, že by Strakoš porazil Hrouska. Třeba to dneska bude poprvé. A na kameru. Já mám obrovský handicap s Ondrášem závodit. A to ten, ježiš, to je žebrák. A to ten, že Ondra je tady 8 měsíců v roce. To je pro nás děla. Je pryč, nepočítá se, protože pro nás dělá správce a průvodce a já sem jezdím, když moc, tak 10 týdnů v roce, takže s tímhle člověkem závodit je v podstatě nereálné, jo? To prostě opravdu moc se porazit nedá. A zatím nám to jde? Zatím nám to teda jde, výborně. Ondra byl včera na rybách s klientenky, klient chytil sandáty 3, Ondra je chytil 25, jenom tak pro zajímavost, za půl dne rybaření. Měli ryby přes 70 cm. Takže asi v takým poměru je to, když Ondra, náš Hrozek, chytá ryby s klientem, jo. Klient 3, Ondra 25, no. No, zkusím změnit barvu gumy. Možná jak to sluníčko je zprava hodně ještě, tak tohle není správný. Je to možný, pravidelně si mezdíš pozdějc. Pravdou je, že my na rybím tak moc nespěcháme, že? Dneska jsme vyjeli neobvykle brzo, protože nám hlásili na ráno bez větří. Tak proto jsme říkali, že pojedeme dneska ráno brzo hned po snídaní, tak na ryby vyjíždíme běžně v 11 hodin. Ono opravdu není moc kam spěchat. Když ty ryby berou, tak berou, a když neberou, tak neberou. A jdu zkusit novou gumu. Ilex dělá takovýhle nádhery. Ta je hodně čistá voda, takže si myslím, že by to mohlo fungovat. Navíc jsem to už zkoušel zhruba před dvěma dněma. Tuhle nástrahu mě úplně ty candáti roztrhali. Tak to tam jdu dát. Výhoda čeburašek je ta, že když chci změnit gumu, tak je to díky karabince okamžitý. Navíc můžu střídat i zátěže bez toho, abych přepíchával gumy. Byl ještě záběr? Ne. Slabší. Je, už tam drbal. Zase se mu nesek. A visím. To je drahý visení. Dobrý. Tak rychle to tam hodit znovu, když byl na první hod znovu nástrahu záběr. Pod tou lodí člověče vůbec ne. Nic. Furt tomu věřím, furt to tam nechávám, protože ten záběr mám strašně rád. Ty jsi ho urval, ne? Ne. Takže je to o barvě taky, vidíte. No. Já to tam toho Gankyho ještě chvíli nechám, toho Twistera, protože je to předchozí dní na ně bralo pěkně. Tak znova. Takže už myslím, že vyhráváš na záběry. Nech tě ti ho potal. No, už bychom rybu mohli vytáhnout, ale... Ty jsi měl dva náhozy a dva záběry, takže Strakoš nebude dělat machra.
A přebije to taky. Tak pojď už. Protože on drážnil několik záběrů, nebo respektive na dva záhozy, dva záběry na Ilexe. Na to kopítko pěkný, já je mám taky. Tak nebudu žádný hrdina čekat na to, jestli ještě přemluvím ty ryby znova na toho twista, co jsem tam měl, a použiji tuhle nádhernou rybičku od Ilexe taky. Akorát od Ondry je ten rozdíl, jak jsme si říkali, že on to dává na tu čeburaškou hlavičku a já to dávám na klasickou jigovou. Co je hrozně důležitý, budu se asi opakovat, je to používat fluorkarbon. Já používám značku nejde, to jde hlavně o to, že o průměr. Já používám silný průměr 0,40 mm a to kvůli tomu, že když zasekávám a používám fluoroš, který je třeba 28, tak ty ryby při tom záseku ustřelují pryč. Takže proto používám silný průměr a potom to při tom záseku neurazím. Ondrášu, co? Nic. Nic? Tak proč to tam dávám? Ty, ale za chvíli máme vykřici teda. To je pikelný větr, no. Myslím si, že budeme muset zajet někde, kde nám tak nebude dunět, no. Že se budeme muset schovat někde za skálu, sice tam zase bude špatně kotvit. Bude kotvice s větrem je problém. Ale asi nám nic jiného nezbude. Jak není záběr hned u toho břehu, tak ne. Byl? Cukánek? Byl. Nechci být prostý, ale musím říct, neřeknu to. Já jsem říct, že jsem debil, ale nebudu to říkat. Jsem měl úplně polenou brzdu, jsem mu zapomněl přitáhnout, potom co jsem si navazoval, jsem si ho povolil, že na první propad do toho šlahne, já mám úplně povolenou brzdu. Ojoj, to je den. No, nejsou tak agresivní ty ryby. Nelíbí se jim ten vítr stejně jako nám. Asi bude změna místa, no. Poslední hod změníme místo. Já už nic neříkám, já už mlčím, protože už bych si připadal, že kecám, jako jo, takže. To jsou okouni možná, jsou okouni, 100% okouni. Ta guma je na ní dlouhá, to víme, že? No. Po to, co jsem toho twistera sundal, tak do dlouhýho jak se budou třískat okouni. S přídavným trojháčkem bych je měl, takhle ne. Zkusím to tam ještě jednou šoupnout a pojedem. Už jsem tam měl tolik drbanců. No zkusíme hned tu druhou špičku a jestli ani tam nějak se schovám někam do závětří. Přesně no. Tak. Už neházím, ne? Ne. Nemá to cenu, změna místa, ryba jistá. V našem případě zatím záběr jistý. Ryba u lodi jistá, ryba tažená jistá, ryba počítaná bohužel nejistá. Tak. Tak,
Změna místa, předli jsme na druhou špičku. A jsem hodil málo. Máme je úplně u břehu ty ryby. A zkusíme to teda tady, no. Tam jsme měli hodně záběrů, ale bohužel jsme žádný neproměnili. Jestli se nám tady něco povede. No pojď nějaká už. No já jsem v řití, já mám smyčku na vijáku. Jsem si udělal, když jsem si to předtím navazoval, dával jsem pozor. Teda dva náhozy bez šťouchu. Že by se jim ta zelená nelíbila. Jde pak. Jak už to spadne pod tu velkou skalu, tak už... Zkusím to šoupnout na špičku, Ondro. Jo, tak já jsem záběr měl. Měl jsi? Kousil mi ocásek. No to je výborné, to je výborné. A Ondráš má... Menší. Ale počítaný. No není počítaný zatím. Sandátek. Padesátka. Padesátečka, tak. Máš, já už myslel, že ti spad a že mlčíš. Zatím, hele, zatím se drží. Drží se háčku? Tak. Má ho. Ondráš vede 1-0. Nejženej, krásný candát. Tak jo, ahoj, první ryba, tak snad to tak půjde dál. A už to vypadalo, že taky spadne, já jsem po něm chňápnul, dělal dolů. Tam jsou, viď? No jeden záběr tam byl. Nevím, co to bylo. Já záběr měl, ale bohužel. S tím pytlem já to dokážu seknout. To je prostě špatně. To já mám takový... A ty máš vlastně ještě měkčí špičku, že? Já mám měkčí špičku, já to prostě nedopnu. To aj ohýbá špicu, ten vítr. Tak se mi opírá do té šňůry. A tady dál už není prostě. Ne. To mi to bylo tak hezký, když člověk čeká, že? Děláme jednu věc, on to odaretujeme kotvu a necháme se sfouknout ještě blíž. Máme to nadaleko, no. No, no, no. Ty ryby jsou úplně ve skále. Jsme od nich daleko. Takže popustíme lano. Že by? Já jsem tam něco cítil, tak on tam byl. Říkal jsi, nevím. Co se týká čeburaškového systému, po pár chycených rybách ta guma už je prošoupaná, to znamená, že pak při každém záběru to ta ryba sundává, takže já musím používat vteřinové lepidlo a gumu si tak přilepím a můžu ji tak zase používat. Proto dělám ještě navíc to, že když se chystám na nějakou rybářskou akci, tak si třeba 10 gum takhle navteřinákuju, všechny sdělám, pak si na chvíli sednu, zase všechny si přilepím a jedu dál, abych se nemusel zdržovat, když zrovna ty ryby berou, tak abych nemusel zavteřinákovat, čekat, než to vyschne. Takže tímhle způsobem. A tady už mám další gumu připravenou na lov. V takovýmhle duňáku prostě chytat na přívlač, to je peklo. V tomhle i navazovat je hrozný. Já si k tomu musím sednout. Přece jednou už jsem staršího data. Konečně záběr tady u lodi. A je to asi sumeček? Nebo velký canda? Šikula, Ondra, šikula. A je pryč? Ne. Ale to byl asi sumeček, bych řekl. Ojoj, ojoj. No jo, no. Pěkný záběr. Na tu zelenou, jo? Aha. Ale spíš asi sumes, to by byl velikánský canda. To mělo takový ty výkyvy sumči. Je dobře, že se nám dělá bez větří. Čím dál tím je to lepší, opravdu.
Tak, zkusím malýho twistera v zelené barvě. Mhm. Jenom záběr. A člověče, já za chvíli spadnu, ej. Mé motám. Ondro, změníme flag, zajedeme se schovat někde do zátoky. Zkusíme pochytat ryby jinde, tohle už se nedá. To už je moc. Příroda je hold proti nám, s tím nenaděláme nic. A to záběr, já to viděl. Přijeli jsme na protější břeh, protože vítr fouká z pozatého skály směrem tam. Tak jsme najeli pod skálu se schovat. Pravdou je, že jsme tady... To není ještě na rybách nebyli, ty Ondro? Ne. Ani já ne, takže vůbec... Nevíme, jak, jestli ti sandáti tady jsou nebo nejsou. Vždycky někde nějaké je, ale jestli tady jsou v nějakém větším množství, to nevíme. To je krásný bočák zase. Ne v patrně, no. Fouká to hrozně ze strany. Klepánek není. Není. Je to jenom o těch špičkách asi, no. Když tady ty ryby musí být taky, ale jak to není ve velkém množství, tak nejsou agresivní zřejmě. A okamžitě mi to udělá pítel na šňůře. To mám osmičku průměr šňůry. A stejně ten vítr je tak silný, že mi to svoukává do strany tu šňůru. Máš? Jo. Hezky. Asi o koučověči větší bych to typoval. Možná ne. Ale nevím, nevím. Typoval bych to na většího kouna. Byla to rána jak zděla. Hele, nebudu dělat frajera. Jedna jedna je jedna jedna, jako. Žádný blbnutí. Tak. Jako a 40, no. Prcek. Ale je počítaný. Bylo to podél toho velkého placáku. Jsou typicky candáti místa, když chytáte, jej, obuzer, jak u lečníku, když chytáte mimo ty špičky, tak vyhledávejte takovýhle velký placáky. Měl jsem záběr. Zas tam byl, jo? To je dobrý místo, tam bych si chtěl taky zachytat. Tak pojď. Hezky. Hezky. Pojď ty kluko, šikovná. Taky obuze, Rondro, taky. Hraješ kulečník jak já? Jsou to malí candáti, ale jsou to candáti. Člověče, ale jak to nejde obuzer, tak není záběr. Tady ti zadrbal. Zadrbal. Jsem měl asi teda záběr. Dej tam malýho tistra, zelenýho. Ještě tomu věřím. Ještě tomu věříš tak, jo. Tenhle už je většejší. Ondráž mi schválně zavazí. Je pryč. Je pryč. To nemá cenu. Dva jedna, Ondro, furt, jo? Je to tak. Dva candáti už mě spadli u lodi. By to bylo tím pádem 4-1, ale pouze bylo. Jak jsme říkali, počítá se ryba, která je v lodi. Teda tam to pak padá dolů? To je taková prudká stěna. Masakr. A i na druhé. Dostal to tam. A i na druhé, Ondro. Ale když jsem to házel na ty hromady těch kamení, tak nebyl záběr. Hodíte to k takovéhle skalnaté stěně a ty záběry vám krásně chodí. Prostě je to tak, že ty ryby mají ty skalnaté římsy rády a zdržují se u nich. To je hezkej. Už je větší. Ne? A twistřiky jim chutnají, má to pěkně sežraný. Uvidíme, jestli nespadne. No. Já ze svojí smůlou dnešní... Ten to tam má, ne? Pěkně. Ale víš, jak umí to vypadnout i zevnitř.
Víš, jak to je. Nechceme brát podběrák, chytáme ryby do ruk. Potom to je. Je to zábavnější, sportovnější. Tak, ukáže to máš kluku. Máš to venku. 55 bych typoval, co Ondro? Tak. Tak utíkej. 3. No ještě chvilku vydržím s nástrahou jinou. On to pak přebije na zelený kopico a naseká mi prdel, takže to je úplně jedno to. Že momentálně nějakým způsobem mám nějakého sandáta chycenýho, proti Ondrášovi vůbec nic neznamená. Tak zase dáme zpátky zelený velký kopito. A jdeme Strakošovi po krku. Krásně toho psa poteskal cedul. To bude možná velkou gumou. Ty máš poctivý záběry do toho? Jasně, jo? Krásný. No, tak viděl, že každá ryba, která mi to do toho klepla, jednou jsem promrhal záběry na každá vysela. A zas tam byl. Jo? A zas tam byl. A je to tady. Ondra nasadil zeleňáka a jde po mně. Ale ty záběry jsou opatrnější na tohle větší. Nejsou to ty správňáci. Tady takový ten 55 bych typoval. Je pryč. Ale je dobrý, že nepodebíráme. S podběrákem by byly všechny ryby venku, no. Sportovní to je VS. Hele, to není podstatou vůbec, jestli ta ryba jako, samozřejmě závod je závod, ale jestli ta ryba je v lodi nebo není, to je úplně egal. Důležitý je, že vidíte, že to bere. Za ten vítr. Zase jsem měl drbánek. Zase měl Ondra drbanec. Když zajedete za ten vítr, nejste v těch vlnách, schováte se někde, tak i v tom větrném počasí ty ryby se dají tady pochytat. Trošku paradoxem je ta jigová hlava versus ten malý tvistřík. 28 hlava a tvistřík jak na vokouny a berou to candáti. Jo? Takže přijde mi to zvláštní, ale prostě opravdu to funguje, jak vidíte, a ty ryby na to berou. Ondra má klasický kopítko, velikost na čeburešce, ale má hodně záběrů. Samozřejmě, že mu ta ryba tahá za ocásek, nedobere mu ten háček. Šlo by to vyřešit přídavným trojháčkem, no ale když to utrhnete, zase to jsou peníze navíc. Takže to my to moc nepoužíváme. No a půjdeme zase na ně. A tady už zas nic. Ne, jak to sjede už pod tu římsu úplně dolů, tak už ty záběry nejsou. Ale před pár dny ještě to fungovalo, že se stáhl takhle s tou velkou hloubkou k té lodi a běžně i pod tou lodí chodily ty záběry. Teďka už vůbec, jenom u těch skal. Hned pod ní. Možná to je tím, že ty vytřené rybičky putují hodně při břehu, ano, a ty ryby aktivní jsou tam, který berou, no. Pronásledují plůdek a... Já taky už to udělám. Nebudeš riskovat, víš? Tak. Tak ahoj. A... Pryč. To jsi ho nechával ještě dobírat, nebo co to bylo? Že jsi ho neprdl. Zapřemýšlel jsem. Já jsem si říkal, proč ho neprdl na první. Já jsem ten záběr jako zaregistroval. A na druhý jsi mu prdl, ale to už bylo pozdě. Ale já ho sek, ale nesek. Ale netrefil. Ježíš, to je bočák, to je břití. Jo.
a musím znova měnit. Tady mám další připravenou. A jdu dál. Ryby mě přestali brát, Ondrovi berou furt. A je pryč. A já udělám to, že přehodím twistra zelenýho za toho perleťovýho. Protože předešlé dny mi to na tu perleť bralo opravdu parádně. Když jsem tuhle barvu kluků viděl na veletrhu v Praze, tak jsem jim hnedka říkal, ať mých ze pár balíčků pošlou. Tahle barva s touhle spektra fleší funguje opravdu skvěle. Takže ho přehodím. Skvěle funguje i zelené kopyto, jak vidíme. Ale není to jenom o tom chytat pořád na jedno a to samý. Ale zkoušet, testovat, měnit barvy. Ale je tady. Je tady. Je počítané. Je to tře. Jemňonký záběr úplně. Ty jsi tam dal tajnou zbraň teda, jo? Tajnou zbraň ne. Chytám na tuhle gumu. Už co jsou teďka na těch 14 dní, tak na ní chytám furt. Ale protože mi fungovala celou dobu pěkně. Za to klepnu lehce. Já už teďka neměl tři hody záběr na toho zeleného twistra. Tak jsem ho přehodil za tuhle perleť. Je to možná divný říkat. Neměl jsem tři hody záběr, měním nástrahu. Ale tady to tak je. Tady to tak je. Vím, že v Čechách vyvláčet sandáte je kolikrát obrovský problém. Ale jsou přehrady. Slapy, Orlík v Čechách, Vranov na Moravě, kde ty sandáti jsou v celku. Ne, že by to na našich vodách bylo úplně v řiti. Ale samozřejmě točit se to tam nedá, protože kdybychom něco takového natočili na našich českých přehradách, tak nás jiní rybáři utlučou, hlavně ti, kteří tu vodu naštěvují, že jsme prozradili jejich místa a podobně. Takže tady lov sandátu se dá točit fakt tak maximálně v zahraničí. Naši kluci přijeli se za náma podívat. Čau. Nazdar. Je to 3-3 a hromada ryb nám popadala takhle u lodi. My nepoužíváme podběrák, víš, se bavíme, tak... Ahoj. Ahoj. A zase jemný drbánek, to jsou... A na toho twistra bym směl zmít záběry, ale... Až. Jinak, jo. Po výměně twistra, barvy, změnil jsem barvu na druhý hod, ryba na prutě. A předtím na tři hody, poctivě vyklesaný podle téhle stěny, ten záběr nepřišel. Takže myslím si, že to bylo opodstatněné tu barvu změnit. Tenhle sandál je i pěkný, není to žádný mimino. Doufám, že dostanu aspoň na hladinu, ať ho uvidíte. No, je to zase tak 55. Mm-hmm. Nádherný perletivý plout, vehno, krásná ryba. Letí už z něho raci, to sandáti dělají, když je dotáhnete k hladině, že za sebe vyvrhnou potravu. Dělá to i sumec, dělá to i okoun. Ta ryba prostě si myslí, že se tím osvobodí, tím, že to, co má v žaludku, vyvrhne ven. No to poctivě vzal? Jo. Je to dál. Pěknej candoš. Není to žádný túlo, ale už je to solidní ryba. Ondro 4-3. Zase seš ve vedení. Myslím, že můžeme pomalu vyhodnotit to, jestli je účinnější čeburaška nebo jigová hlava. Já si myslím, že v tom není absolutně žádný rozdíl, protože ten počet těch záběrů... Je to stejný. Když ty ryby berou a najdete je, tak ten počet těch záběrů je naprosto stejný. Popadaný ryby, co máme,
kopanců do prutu a ten ti to vzal v hloubce. V hloubce, no. To je první ryba, která zabrala. To je větší, to by mohl spadnout, když je větší. Jestli je větší, Ondro, tak já poruším pravidlo a vezmu ti podběrák. Jestli nebude mít 65, tak ti ho nepodeber. Tak jo. No, je 60, ale podeberu ti ho. Jako parťák. Návrat. Tak. Krásná ryba. Abych dopověděl to, co jsem začal, myslím si, že ten poměr záběru na jigovou hlavu 28 gramů versus počet záběru na čeburaškovou hlavu vyšel na stejno, takže ať budete používat to nebo to, myslíme si, že to je stejný. Ahoj. Tak, jedeme dál. Mně už se to stáčí pod loď, ta nástra, tak to musím vytáhnout a přehodit. To je neuvěřitelný, ta nástra s tou koulí. Já jo, je to, jak ty říkáš, hrozná blbost. Nebo strašná blbost ty používáš. To je strašná blbost. Teď jsem měl drbánek. Krásně to podél té stěny padá, padá, padá. Teď to dopadlo. Záběr nepřišel. A jsem tam. Jsem tam. Ty navijáky tady musí namutat tisíce metrů, to je neuvěřitelný. Kilometrů a kilometrů, kamaráde. To už není hodnoceno nebo bráno na metry, ale na kilometry. A já překotvím, jo?